Přátelé, jsem v ráji. To je úžasný ten pohled. Jinak to v Pozdálí, ta vodní hladina, to není přehrada, ale je to řeka. Obrovsky široká řeka. V těch vedrech vám vřele můžu doporučit pít čaje. Většinou si koupím nějaký třeba v Aučenu. Prosková příchuť je asi nejlepší pro mě. A ten se dá pít v jakékoliv teplotě. Ať už studený nebo teplej. Chutná to pořád podobně, ale jiné nápoje, jak se vám ohřejou, tak to chutná jak canky všechno, opravdu. Taková zajímavost, že poslední dobou tady v té oblasti vždycky kolem oběda, to je z našeho oběda kolem 12 hodin, cítím ze všech domečků grilovanou uzeninu, ale úplně ze všech. A ta vůně se line úplně stejná. Nějaký tradiční pokrm. Malý opuštěný domeček v horách na přespání, myslím, že ideální. To je silnice teprve ve výstavbě, ale mapy CZ už s ní počítají. Poháněná větrem. Už druhý den jsou takovýhle mraky. Vždycky vypadá, že něco z toho spadne, ale nespadne. Jsou takový mírný přehánky, pár kapek. A zatím jsem ještě nezažil žádný déšť. Španělsko, Portugalsko.
vysvětlivky, kam jedu. Essa No, é muito calor, quente, ali. jo, Pesquinha. Eu vou lá agora. no, pojedu nahoru. É ali. Je tam, aha, Sim. aqua. Sim. Jo, É ok. ali. Eu também lá vou. Agora. Sim. É logo ali. Obrigado. É ali, naquele depósito. Já, Uma já. torneira, assim. Díky. Vemte si, že kdysi třeba žili v takovýchhle srázech. To je šílený, ne? Ale byli soběstační, no. Macao. Svatý Antonio. Jinak v Portugalsku je milion kostelíků, ale narazil jsem ani na jedinou mešitu. Takže tady křesťanství rozhodně vede. Masakr ta palma je obrostlá kolem toho jádra. Jinak je 37 stupňů, takže já jsem našel tady takový parčík u kostelíka, samozřejmě. Je to nějaký centrum, public centrum odpočinkový, je krásný stín. A těch 37 se dá tady přečkat. Tam je nějaká fontánka, voda, odpadky, všechno. Takže asi tady dávám potřes. Taková trošku větší trhlina. Vypadá, že se tu zalepilo, ale nevím, jestli nebudu muset vyndat knot a vrazit tam knot. Protože ona je taková podélná a bylo to prořízlý, to jako není od trnu, ale pravděpodobně nějaký střep mi to říznu. Ale každý den bojuju s trnama, tady mám zase další, takže je to zase poloprázdný přes noc. Tu zadní drží, jak jsem to spravil, nafouknul, jak to drží, ale přední je zase vyfouklý a asi ho vidím ten trn. Tak takovouhle díru udělal, ještě to z toho fouká. A už nemám mlíko, takže tam dám knot, no, tam narvu. Jo, takhle se tam musí narvat, potom vytáhnete ten trn a ten knot tam zůstane. No jo, takhle. No, takhle mám to z toho, ten konec trčí a ten samozřejmě ustříhnete. A ty trny, ty jsou fakt na hovno. Jak ta sada, co mám, vypadá takhle, jo. Je to nějaká značka eSuper, nevím. Ale funguje to při nejhorším, když je to větší díra, nebo nemáte mlíko, tak se to dá zalepit. Ještě šídlo a další knoty, jo. Takže je to takhle malinký a určitě to uvezete a když to budete potřebovat, to oceníte. Podívejte, ty trny jsou tady všude. To válí po silnicích. Které se nějak nezastříhávají kolem těch silnicí, když nejsou frekventovaný. Tak
vůbec, tak je to takhle zarostlý, tečí to do silnice. A tamhle naproti dál je dálnice. Vždycky výhoda, že tady ta silnice je úplně nepoužívaná. 10 km od rána a já nepotkal jediné auto na své cestě, ani jedno, můžu jet po prostředku. Pohoda. Se probudíte a jedete úplně neznámou krajinou. Jste nikdy nebyli, nevíte, co vás čeká za zatáčkou. Údolí, nevíte nic a jste pořád překvapení. Nějaký stezky, dole kolem skal. Dřevěný. Tady to máte ještě trošku blíž. A jinak městečko Belver. Tady máte krásná řeka. Jinak její název je Tejo. River Tejo. Tam nějaký serpentíny nahoru, který já si pojedu. No, tak si dávám tady pauzu, kávu, protože mě čeká zase další práce. Začalo mi utíkat zase to zadní kolo, takže tam asi jaký budu muset dát knot. A dneska jeden na hovno, dneska asi moc neujedu. A bude to den oprav. A už je to španělský město Badajoz, takže tam se chystám, musím nějak přežít s těma pláštěma. Musím to nějak vyplikovat, dávat knoty a tam si koupit nový pláště. Ale jako do toho Badajozu jsem stejně jel, tam jsem měl vyjet ve Španělsku a pokračovat. A je tam náhodně taky ten Decathlon, tak a doufám, že tam budou mít 28 na grevla. Větší výběr, nejenom nějaký šipky. Takže to je můj plán na 3 dny. Ale ještě jeden trik, když nevíte, kde vám to utíká, jo. Klasicky naslinit, dát tam sliny. A hnedka víte, kde je dírka. Takže tady dám ještě trn. To je zadní, jo, pro změnu zase. Tak jsem ho tam nadspal, trošku mlíka z toho vystříklo. A budu doufat, že to bude držet, no. Že to udrží těch 150 kiláků. Sluníčka. Budu se snažit asi vyhýbat lesům teďko. Pojedu převážně silnice, abych nebyl, jak se říká, v prdeli. A mám jako ještě jednu alternativu, tu nejhorší, duši. Kdyby bylo nejhůř a roztrhlo se to, tak mám ještě duši. Musel bych to slíknout, vyčistit mlíko a dát tam duši, no. Tak se na to nějak vydrží. Jedu v kopci a jako na zavalanou zase pramen. Já si tady doplňuji vodu. A tady jak je stojatá ta voda, jako neodcítá samozřejmě, tak si žába udělala žabina. Ona je to celá rodinka, tamhle asi pan žaba, tamhle kouká, co se děje. Jsem nahoře. A tady se odděluju od řeky a pokračuju dál. Z dalšího údolí, jak je na další